To jen vystihuje to, že byla nepopsatelná, vlastně stála nad všechny kategorie. Už jednak tím, jaká byla žena, to, že se občas oblékala do mužského oblečení, pravděpodobně o sobě v určité fázi mluvila jako o muži. I to její dílo je poměrně zvláštní, na pomezí lyriky, surrealismu, abstrakce, velmi široké a mnohotvárné. Velkou roli v tom jejím díle hraje erotika. Ty erotické motivy se tam objevují poměrně často a jsou jasně viditelné, ale nejsou prvoplánové. Na tu dobu, ve které tvořila, svoje první erotická díla tvořila kolem 20 let, tak byla vlastně velmi odvážná. A to jí zůstalo po celou dobu až do konce života.